Když si proti sobě válčili armády, armáda skřetů a armáda lidí. Kdo byl silnější? Připravit kutaku. Připravit katapult. Pál. Battleground. Strategická bitevní hra. Rozmístě armádu na bejkuše a katapulty a pál. Střílej z katapultů, trebušetů a kuší. Dobij hrát nepřítele a vyhraj. Prožij vlastní bitvu. Jo. Battleground. Kuše a katapulty. Battleground. Tohle je opravdové bojiště. Hra, co má pravidla. Originální hry od Epe.